get some tequila. Takže ahoj lidi, vítám vás u videa a tady nám chci ukázat medvěda v SSO. Já ji nevěřím, ale ona, kdybyste věděli, co mi udělala, my jsme jeli z Morlandu do Village. Já vám to ukážu na mapě, jo. Jeli jsme, takhle jsme jeli, pak jsme jeli sem. Ve Vineyard to vzala nejdeblnější cestou, jak mohla, takže jsme jeli takhle. Potom jsme šli takhle sem, potom jsem řekla, že mě tahá za nos tady někde a potom jsme šli sem, tady to hledala půl hodiny asi na internetu a pak jsme doběhli sem. Tak. Jeď! Promiň. Tak jdeme, chci to mít dokumentovaný. Vidíte, co mi udělala s koněm? Vidíte! Co to slaníš na mě? Chudák ten kůň, to musí dřít kvůli tobě. Oběhnul polovinu mapy. Měl si to vybrat, vybral si to sám. Neříkej, že ne. Ups. To bylo Lipic. Já už jenom čekám, jak mě tady nebude trolet. Já jsem si to ani nehledala na YouTube, jsem nechtěla, takže jdeme. Aha, dál! Když už dej pokoj. No, řekním, co se stane, když řekneš andál. Když řeknu andál, tak ona musí skočit. Já skočím taky většinou. No, jasně. Jen se vychloubej. Tak jdem. Koukejte, já vyhrála modlenskou listu, stuhu. Jo, říkej jim to, no jasně, vychlovej se tady, že já ho ještě nemám. Druhý místo to je, myslím, že to je hustý, no, tak ne? Pojď. No já jdu. No já taky. No tak ty tady stojíš. Chybí ti mašlička na ocásek. Nechybí mi nic. Víš, co se mi líbí? Co? Víš, co se mi líbí, že když jdeš vždycky s koněm z kopce a uděláš taky to zabrždění, ne? Jak on se sjede po tom zadku. Tak jde. Aspoň o víkendu bude nějaký videjko. I když jsem říkala, že ne, ale... Ahle. Člověk se někdy taky milí, že jo? Ando. Jsem myslela, že se přizabiješ. Ando. Jej to. No, ale já jsem taky přeskakovala. Proč jdeme zase naspátek? Tajno! Ona mě určitě trolí, já to vidím. Ne! Tajno. Ano. Řekni mi pravdu. Tajno. Tady někde. Jenom počkej! Proč by v SSO? Měl být nějaký medvěd! Já nevím, ale on tady prostě je, já jsem na ní narazila, když jsem prostě jela pro hvězdu, no. No, prostě tam je. Ty kráso. Ježiš, proč jo, mám ho! To mi nemůžeš říct, že mám divný sedlo? Oh my God. Je tu medvěd, já to říkala a říkala jsem to. Jinak další příhoda, co se mi stalo, já říkám, nevíš tak ten úkol, a ono ne, a pojeli jsme taky, jeli jsme prostě úplně kam jsme neměli, a já říkám, bude to u kováře, a ona, ne, pak jsem tam jela, a co, u kováře to bylo. Pojďme za medvědem, I s koňma? Vidíš, jak krásně špínuška, to je dostat, a co to podělal? Ezi, synky, to vypadá jak ty kříček. No, až leží do města, to bude taky hezky, ty kříček. Jú, to je au! On stává! The bear chased you away. Hej, on je poslal pryč. Jdem tam s koňma, jo. Pardon za ten messenger. Tak jdem. Jdeme na smrt. To se bude hodit do filmu, jinak stejnou plánujeme film, abyste to věděli. A ty jsi mi nevěřila, že je tady medvěd. Teď říkej, ty jo. Jaký idiot by ti měl věřit? Ty, protože jsi mi nevěřila, takže nejsi idiot.
Dobrý. Takže tady je přesvědčení, že tajna teda netrolila a že tady nějaký medvěd je. Tady to video se bude jmenovat asi se svou medvěd nebo něco takovýho. Ticho. Jinak ukážu na mapě, kde to je. Je to někde tady přibližně, u Fairgrove, tady vlastně jak je to to, no, tady prostě vidíte to, to na mapě. A tady se asi s vámi rozloučíme a asi... Ahoj!